Dobrý den, jestli patříte ke stejně líným lidem jako jsem já a potřebujete na zahradě něco kotvit do země, například pergolu, sloupky, můžete spolu se mnou zkusit využít zemní vrty, který si za chvilku vyzkoušíme. Nečeká vás pak tohleto, takovýhle bago, kopání díry, odvážení hlíny, schánění řemesníka, míchání cementu a schánění vody. To znamená, že tohle je práce, elektrika, placení řemesníka, odvážení hlíny, tohle zvládneme sami, pořídíme sloupek, zašroubujeme, dáme do vrtu, nasypeme pár kamínků a je to hotový. Jestli nevěříte, vydržte ještě 5 vteřin. Na to, aby jsme mohli ukázat, kolik je tohleto práce, jsme museli poprosit bagera, aby nám celou tuto slupičku vyloupnul. Váží 60 kg, je to jeden cement, kámen, hodina práce. Proti tomuhle je úplně jasný, jak je to pracný. Takže jdeme na malou ukázku. Co všechno budeme potřebovat? Samozřejmě vrut zemní a k tomu, aby nám to šlo dobře, tak začal výrobce nabízet takovýhle trn, který si zatlučujeme, uděláme si vodící díru a pak to tadyhle pomocí téčka zašroubujeme. Jestliže takovýhle vrut nemáme, nebo takovýhle trn, tak nám postačí trubka, kterou si zatlučeme, prvních 20-30 cm, anebo starý tupej vrták, dlouhej, videový, který si třeba dáme do vrtačky a předvrtáme si. Teď si ukážeme, jak to funguje s tímhle. Dáme prut, nasadíme špičku, která je velmi ostrá, kvalitní. Rukou si můžeme jeden, dva závěty předtočit. Záleží, jak kvalitní máme podloží. Nasadíme si do vnitřních bajonetů pro lisu v těle šroubu. Pomocníka nasadíme si kříž a můžeme otáčet. Můžeme buď chodit dokola, nebo otáčet. Když by to byla veliká páka, je možný ještě přindat na druhou stranu druhej, anebo si to dát takhle do strany, aby jsme měli téčko. Postačí chodit dokola, není to náročný, jenom se nám může malinko zamotat hlava, to je jediné, co se stane. Když už je to třeba silněji uchycený podle hlíny, můžeme si prodloužit, páku podstatně zvýšit. Teď už je celý závit schovaný. Je teda na nás, aby jsme se rozhodli, kolik chceme, aby zemní vrt koukal. Není zapotřebí, aby byl srovnaný s hlínou. Úplně v pohodě, když okolo 10 cm je nad zeminu. Je to kvůli trávě, kvůli sněhu. Máme zašroubováno. Máme to malinko nakřivo, pak jsme nekontrolovali váhu, ale to je jedno. Slouží to jako ukázka, jak je to snadný to zašroubovat. Vložíme tyč. Zatím jde snadno ven, na to, aby nám tam držela. A aby šlo vyrovnat podle vodováhy, postačí velmi jemný ostrohraný štěrk, který pouze stačí takhle nasypat, do toho vyrovnat. A tahle ta hrstička způsobí, že tu tyč, i když to tak nevypadá, už v podstatě nevyndáte. Můžeme si provést malou zkoušku. Tak, to je všechno, co jsme potřebovali. Vrut, hlínu, kolik do země. Žádná voda, žádná elektrika, žádný cement, žádný řemeslník. Je to za 10 minut, možná jsme trošku spocený, malinko se nám točí hlava, ale máme hotovo.